Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás tady na našem dalším streamu. Jako obvykle mi dovolte na úvod pozvánky na příští přednášky. Tento pátek se výjimečně přednáška nekoná, protože máme státní svátek, takže si užijte v rámci možností pěkné Velikonoce a uvidíme se potom za týden v úterý opět od 17 hodin. Naším hostem bude Jiří Mikšovský z katedry fyziky atmosféry Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který nám poví něco o atmosférách extraterestriálních planet. No a potom v pátek bude přednáška, která byla odložena vlastně z ledna. Bude ji mít Marie Běhonková a bude se týkat ledových měsíců obřích planet. Jinak pokud vás naše přednášky zajímají, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu. Mimochodem děkujeme vám velmi za 2000 odběratelů. Tak a teď už mi dovolte, abych mezi námi přivítal dnešního milého přednášejícího, kterým je Miroslav Kutal z Mendelovy univerzity v Brně a také z Hnutí Duha. A my jsme se dneska domluvili, že si povíme něco o tématu velkých šelem ve střední Evropě. Takže já moc děkuji panu Kutalovi, že je tady dnes s námi, že si na nás udělal čas a že souhlasil s přednáškou i takto na dálku na stream. A dovolte, abych mu předal slovo. Tak dobrý den. Děkuji za pozvání. Počasí dneska vyšlo, takže těší mě teda, že někdo našel čas i zasednout znovu počítači. Já si tady přehodím slide na prezentaci. Doufám, že je všechno vidět, že všechno funguje, jak má. A začal bych s tou dnešní akcí. Takže dneska bychom si řekli něco o bylem do Česka, do střední Evropy, hlavně to bude směřované na vlka, ale něco pohovoříme i krátce o Rysovi, případně o Medvědovi a to téma je samozřejmě široké, takže vítám pak vaše dotazy v debatě, viděl bych tu prezentační část zhruba tu hodinku a pak bychom dali prostor té debatě. Takže pokud si to uvedeme, to téma, tak úplně to je dobré vědět, jak je to s šelmami v Evropě. Především teda z vlky takový ilustrativní příklad toho, jak se jeho počty a distribuce vyvíjela, je tahle mapka, která srovnává období z roku, z období těsně po druhé světové válce a v podstatě současnost, byť tahle mapa už není úplně aktuální, tak víceméně v tomhle měřítku asi i můžeme považovat za dostatečnou a ilustrativní pro ten příklad, kde je vidět, jak vlk v podstatě změnil to svoje rozšíření za to půl století, kde můžeme vidět, že hlavně v té oblasti střední a západní Evropy se postupně rozšířil do míst, kde v minulosti byl slabý vůbec. Je nutno říct, že v případě vlka neproběhly nikde v Evropě žádné reintrodukce, takže celý ten proces je výsledkem rekolonizace, čili obnovení toho areálu do oblastí, které byly pro toho vlka více méně vhodné. Tu situaci ve střední Evropě si ukážeme za chvíli. Tady ten obrázek je ještě dobrý i proto si povšimnout toho, kde všude jsou ty populace vlka dneska zastoupené, že skutečně není to jenom oblast nějaké největší jako divočiny, samozřejmě je tam Karpat, jsou tam Karpaty, je tam Balkán, ale i oblasti poměrně silně ovlivněné člověkem, hlavně na Pyrenejském a Apeninském polostrově, kde v podstatě jsou jedny z nejstarších civilizací a přesto ty populace vlka jsou tady nejpočetnější v
Evropě. Takže to ilustruje ten rozsah různých biotopů, ve kterých vlk může žít a ve kterých se přizpůsobil k tomu životu té kulturní krajině. Protože jeden z takových konceptů toho, že skutečně to je, kde by vlk mohl žít, tak samozřejmě my jako v Česku máme vlka symbolizované s tou divočinou, známe ty romány, volání divočiny a tak dále. A protože tady po staletí, v podstatě desetiletí, v některých oblastech nežil, tak jsme ztratili tu přímou zkušenost. Takže ta obecná představa je, že vlk skutečně jako žije někde daleko v Americe, v Rusku a ta Evropa pro něho není úplně vhodný biotop. My si ale ukázali, tak v té Evropě jsou oblasti, kde vlk v podstatě nevymizel nikdy. A přestože ta naše krajina je hodně kulturní, tak pro tu situaci v Evropě je to, dá se říct, typické, protože pokud bychom měli si vlka představit jenom skutečně v té největší divočině, v těch největších rezervacích, tak pro tyhle oblasti my najdeme na evropském kontinentu dostatek prostoru. Takže ten základní model, který vidíme v Evropě, je model v podstatě koexistence, soužití, kdy v podstatě i z hlediska velikosti teritorií těch vlků, tak skoro všechny šelmy, vlci, jsi, medvědi žijí v oblastech, které jsou zároveň aspoň částečně obývané člověkem. Čili nelze přistoupit k tomu konceptu, že bychom vlky uzavřeli do nějakých rezervací nebo národních parků a tam je teda nechali žít. V podstatě ty oblasti jsou u nás tak malé, že v podstatě žádná životaschopná, žádná z těch oblastí, žádný z národních parků není schopen zajistit nějaké minimální udržitelné zbytkové populace velkých šelem. Málo který park národní vůbec dokáže pokrýt teritorium alespoň jednoho jedince nebo jiné smečky. Takže ty chráněné území v Evropě a zvlášť pak ty naprosto chráněné, to, čemu říkáme divočina, tak jsou dneska v podstatě jenom malé zlomky toho, kde by jenom jeden z typů krajiny v rámci té pestré mozaiky, kterou šelmy mohou obývat. Takže je to jako podstatně velký rozdíl oproti tomu, co vidíme třeba v některých národních parcích v Severní Americe nebo v Africe, kde ty národní parky jsou, mají několik třeba 1000 km2. Yellowstonský národní park má 8000, přes 8000 čtverečních kilometrů, takže to území jako je nesrovnatelné s tím, jak velké ty prostory jsou u nás. Takže na druhou stranu je třeba si říct, že pokud by vzali třeba ty Spojené státy, tak v podstatě bez Aljašky a srovnali to s tou situací v Evropě, tak ta populace vlka v Evropě, přestože ten vlk žije v mnohem kulturnější krajině, kde se mnohem větší podíl té kulturnější krajiny, té mozaiky, tak ta populace vlka je asi dvakrát nebo třikrát početnější, přestože ta rozloha, na které se vyskytuje v Evropě, je to území, které obývá v Evropě, nebo pokud bereme Evropu jenom tu západní část bez Ukrajiny, Ruska, Běloruska, tak to území je asi dvakrát menší než v té Severní Americe, přesto ta populace vlka je to početnější. Takže i na ten kontinentální úrovni vidíme, že to je poměrně úspěšný model a že to není nějaké specifikum pár států nebo nějaké omezené oblasti, ve kterých tohle funguje. Takže to spektrum biotopů je široké, tohle je z dolu Boxberg v Německu pocená asi před 8, možná 10 lety v době, kdy vlci se v Česku ještě trvale nevyskytovali a ilustruje tu diverzitu biotopů. Vlastně jedno z teritorií vlka v Německu se nachází nedaleko za tady tím Ripadlem v tom lesíku, který je tam je pozdálí. Takže bylo víceméně otázkou času, kdy vlci se začnou častěji ukazovat i v Česku, i v oblastech, které jsou relativně málo osídlené.
Přestože ty velké šelmy ukázaly poměrně velkou přizpůsobivost k různým formám lidského rozvoje, rozvoje civilizace, tak přece jenom jsou tu limity, které brání tomu, aby tu krajinu osidlovali nějakým způsobem jako rovnoměrně, nebo osidlovali všechny vhodné biotopy. Zatím z těch limituje fragmentace krajiny, zahušťování zástavby. V podstatě zvlášť pro rysa je tohle velká překážka. Ten vlk je relativně schopný se přemístěvat i oblastmi jako bez lesa nebo s poměrně nízkou fragmentací. Ten rys je mnohem více vázaný na to lesní prostředí, takže pro něho různé dálnice nebo i třeba jenom fragmentovanější silnice jsou mnohem větší překážkou pro ten rozptyl, pro to rozšiřování. Pak je to samozřejmě, pak jsou ty konflikty, ke kterým dochází při hospodaření krajině, protože tomu se zkrátka nevyhneme v našich oblastech, ať už je to střet schovatelů hospodářských zvířat nebo střet myslivci, kteří ne všichni porozuměli úloze vlka jako vrcholového predátora v tom ekosystému, takže těm konfliktům zkrátka dochází a to je prostě jistým minimálně jako mentálním limitem pro to přímo toho vlka na větším území. A ta věc, co s tím částečně souvisí, je pytláctví a v podstatě nedostatek informací o tom druhu, jak ho dneska známe. Přestože ten vlk je jedním z nejprozkoumanějších druhů, prostě vychází desítky, stovky vědeckých článků na to téma, tak představy některých lidí jsou v mnohém případě silně ovlivněny, hlavně předsudky a informacemi, které zkrátka nejsou reálné. Takže vlkům se často přisuzují vlastnosti, které nemají. A v dnešní době samozřejmě se do toho přidávají i různé dezinformace, šíření pomocí internetu, sociálních sítí v mnohem větším měřítku, než tomu třeba bylo v minulosti. Takže takové snímky se velmi často šíří některými odpůrci vlků, kteří se snaží dokázat, že příklad vlci jsou tu vypuštění umělé, že to tady nejsou nějaké přirozené populace. Tohle je jedna ze snímků, který se šířil nedávno po sociálních sítích, který měl reprezentovat teda uměle vypouštěného vlka. Ta fotka je stará určitě víc než 10 let a pochází teda z Itálie, kde nedocházelo k reintrodukci vlků, ale k tomu, že k rehabilitaci zvířete, které bylo nalezeno zraněné, otrávené, podařilo se ho vyléčit a následně vrátit do volné přírody. Existuje o tom i přímo článek na internetu z volně dostupných zdrojí. Takže to je jenom pro ilustraci toho, s jakými typy informací o těch zvířatech se můžeme setkat a bez nějakého důkladného ověřování zdrojů, tak samozřejmě je to někdy chaos a lidé, kteří na to nejsou připraveni, tak samozřejmě můžou být zmatení tou přemírou informací, ve kterých se nedokáží orientovat. Jedno z témat je samozřejmě nebezpečí pro člověka. To, že vlk jako může zaútočit na člověka, nelze úplně vyloučit, nicméně nějaké nevyprovokované útoky zdravých vlků jsou extrémně vzácné. V podstatě při nějakých specifických okolnostech, kdy dochází k habituaci těch zvířat, například při krmení vlků, jinak divokých vlků, jednak vlků zajetí, kteří můžou uniknout, jsou z těch chovů a podobně, tak k některým případům došlo, v minulosti to byla často i steklina, která v podstatě v našich oblastech už je mnoho let nezvěstná. V podstatě nejsou tu záznamy, takže to riziko napadení vlka člověkem z posledních jako
let nemáme. Ty poslední doložené případy jsou někdy ze 70. let v podstatě ze Španělska, kde bylo zdokumentované, že vlci zabili člověka od té doby, přestože ty populace roste všude v Evropě a vlci se mnohem častěji vyskytují v poměrně jako osídlených oblastech, hustě osídlených, zvětšila se samozřejmě i populace lidí, tak nám to i tomu, že máme mnohem lepší dokumentační techniku a podobně, tak minimálně té civilizované části Evropy, kde vlci se vyskytují, tak tyhle jako informace v podstatě nejsou o tom, že by vlci zabíjeli lidi, občas se objeví nějaký případ útoku, ale jsou to poměrně jako specifické okolnosti. V Polsku to byly třeba případy, kdy vlk napadl lidi ve vesnici, kde se právě provádělo přikrmování těch vlků, takže ti vlci byli už částečně habituovaní a to je samozřejmě problém, pokud zasahují do toho procesu, kdy se vlk nějakým způsobem učí poznávat možné zdroje podrazu, možné zdroje nebezpečí a tak k tomu může dojít, že si navíc na člověka a pak k nějakým konfliktům dojít může. Takže zatím se to naštěstí daří držet jako pod kontrolou a ty případy nějakých agresivních útoků jsou velmi, velmi vzácné. A v podstatě v celém tom areálu rozšíření vlka, pokud jiné studie nedávno byly porovnávány vlastně všechny případy útoku šelem v obydlených oblastech, tak skutečně jako z toho globálního pohledu vlk není druhem, který by byl nějak extrémně nebezpečný. Nejčastější případy útoků byly znamené u kojotů, u medvědů, u pum. Žádný případ v Severní Americe třeba nebyl zaznamenaný u vlka, přestože v těch oblastech se ti vlci vyskytovali. Takže asi tolik k tomu tématu. Zhrnul bych to tak, že vyloučit to samozřejmě nejde, ale často dochází k tomu, že ty útoky nebo nebezpečí ze strany vlka je hodně jakoby přeceňované, když to jiné případy nebezpečí, s kterými se člověk může potkat, tak tyhle případy jsou podceňované. Takže asi bychom se na to měli dívat jako realisticky, co skutečně jako je reálné, co nám hrozí při pobytu v přírodě. Tohle je případ fotka, jenom jako ilustrační vlčete, kterou jsem pořídil před několika lety, kdy jsme dělali poměrně detailní monitoring v západním Slovensku oblasti, kde vlci trvale žijí, v oblasti Kysuc, kde nebylo problém v podstatě se s vlkem setkat i na vyšší vzdálenost. Mapovali jsme rozmístění několika smeček a tohle jedno z vlčat, které se mi podařilo vyfotit, proběhly kolem mě nebo těsně před ním, zastavili asi čtyři postupně ty zvířata, kdy jsme kontrolovali pas v místě, kde jsme očekávali, že pravděpodobně tam teda bude ta reprodukce a viděli jsme vlastně i dospělého vlka, který vlastně obcházel to místo na několik desítek metrů a přestože jsme byli relativně blízko těm jak vlčatům, tak těm vlkům, tak jako nedošlo k žádnému případu, ani jsme neměli žádný pocit, že by vlk se choval jakoliv agresivně, nebo měl tendenci nějak nás odhánět a podobně. Ostatně v minulosti se právě jeden z způsobů, jak se vlci vybili, bylo vybírání vlčat z brlohu přímo a nejsou žádné záznamy o tom, že by vlci přitom měli tendenci svoje mláďata bránit a lidi směrem člověku se chovali nějak agresivně. Ten vlk je skutečně za normální okolnosti relativně jako plachý a tomu přímému setkání se vyhýbá. Což jako na druhou stranu neznamená, že nemůže dojít k takovému blízkému setkání. Sami jsme toho byli několikrát svědky, zvlášť pak u mladých vlků, kteří jsou často zvědaví a můžou na nějakou dobu člověka pozorovat i z vzdálenosti třeba 20-30 metrů.
než odběhnou. Takže ostatně to je zase záležitost, že u vlka to považujeme jako, že je to vždycky něco netypického, co se objeví, pokud někdo náhodně vlka pozoruje a vyfotí u jiných zvířat, prostě u liše, kteří žijí na periferii měst, u samců, kteří v podstatě žijí taky v podstatě na okraji vesnic nebo přímo ve vesnicích, lidé tam chodí přikrmovat, je těsně pod oknama, tak to nikomu jako nepřijde normální, ale vlk, který hledá potravu a může dostat do blízkosti lidských sídel, tak to pak lidem často přijde jako něco, co by nemělo být, protože mají představu zakořeněnou tady v těchto nějakých jako představách nebo předsudství, že by vlci měli žít jen v hlubokých lesích a nemělo by být absolutně možné se vlkem jako setkat. I tak jsou ty setkání extrémně jako zácné při porovnání s jinými druhy, ale nejsou zkrátka vyloučené a je to nějaká normální jako věc u druzích s tak vyvinutým sociálním chováním, s vyvinutou inteligencí, že nějakým způsobem se ten lidským zvířatům přibližuje a zjišťuje tu situaci. To, co v podstatě to celé nějakým způsobem rámuje, ten vztah k divoké přírodě, k divokým zvířatům, po té legislativní stránce zákon 114 z roku 92, kdy se tehdejší Česká národní rada vlastně usnesla na nějakém změní zákona, jak by tady ta ochrana nebo chránění zvláště chráněných druhů mělo vypadat. Tehdy Dagmar Burešová a Petr Pihárk podepsali vlastně tenhle zákon, který se od té doby mnohokrát novelizoval a je to prostě v demokratické společnosti nějakým způsobem normální věc, že se dochází k nějakým kompromisům, které pak potřeba respektovat. A vlk, která je zařazen mezi kriticky ohrožené druhy, což na druhou stranu neznamená, že ta ochrana je zcela absolutní a že ve výjimečných případech, kdy je převažuje nějaký veřejný zájem, není možné do toho zájmu chráněného druhu zasáhnout. Ten zákon vlastně určuje později vlastně novelizace, která proběhla i implementací Evropské směrnice o stanovištích, vlastně ukládá výjimky, v případě kterých je možné do toho přirozeného vývoje vlka zasáhnout, nějakým způsobem ho vyrušovat a v krajním případě i usmrtit, pokud by skutečně bylo tady nějaké výrazné nebezpečí, které hrozí a ohrožuje nějaký jiný veřejný zájem, například lidský život. Takže tohle nějakým způsobem je v tom zákoně tenhle obrysek nastavený a pak už na rozhodování, pokud by nějakým extrémně konfliktním situacím docházelo, jak v takových případech postupovat na rozhodnutí konkrétních orgánů ochrany přírody. Já se teďka vrátím k té situaci ve střední Evropě, kde pod tu situaci, kterou teďka sledujeme, tak výrazně ovlivňují v těch okolních státech. A především v Polsku, kde ta populace vlka je ty největší, pokud to porovnáme i nějakým způsobem délkou hranic a tak dále. K tomu té zásadní změně došlo někdy v roce 98, kdy se vlk stal celoročně chráněným druhem v Polsku a od té doby pozorujeme postupné šíření toho druhu i do oblastí, ve kterých se nevyskytoval, v oblasti západního Polska. To je tady ta mapka v té pravé části toho slajdu, té prezentace, která ukazuje postupné vlastně rozšíření větších smeček a větších párů v té oblasti západního Polska od roku 2001 až po léta 2013. Dneska už asi jsme nějaký 8 let dál, takže už ta situace vypadá jinak. A ty grafy vlastně v levé části ukazují, jak se zvyšoval počet druhů i počet smeček. Ten růst za tady to období v podstatě exponenciální, protože v tom období časovém, kdy v podstatě byl odstraněn ten hlavní faktor mortality, což byl legální lov toho vlka, tak vlci začali poměrně rychle osidlovat i vhodné biotopy, které tam byly a nebyly výrazně omezovány nějakým faktorem, který by tu jejich početnost omezoval.
Takže ten růst byl poměrně rychlý, a dost podobná situace byla v západním Německu, nebo dneska v celém Německu, ale pardon, ve východní Německu. A i ale v severní části, kde jsme mohli pozorovat od toho roku 2000 zhruba obdobný vývoj. V roce 2000 tam objevila první smyčka, několik let to bylo zhruba v roku třeba 2006-2007 na podobné úrovni, a pak vlastně začalo těch roků relativně rychle přibývat, a je to vlastně období, kdy se po tom roce 2012, 10, 12 začaly velký častěji objevovat i u nás, a v roce 2014 zvolili první smečku. Takže v podstatě tady ta populace vlka v Česku je součástí takzvané středoevropské nížinné populace, která vlastně vznikla příchodem vlku z východního Polska, přišli do západního Polska, do východního Německa, a postupně ta populace dneska má určitě přes těch 2000 jedinců, a šíří se vlastně už nejen mezi těma dvěma nebo třema státy, ale vlk expanduje i směrem dále na západ. Podstatě dneska už není žádný evropský stát na evropském kontinentě mimo ostrovní státy, kde by vlk nebyl minimálně nějak dočasně zjištěný. Takže několik smeček nebo rozmnožování je dovoženo už třeba z Nizozemska, Belgii, tuší minimálně jako dočasně nějaký to fungoval. Takže i jako v krajinách, kde bychom před 10-15 lety jako nepředpokládali, že by vůbec mohli vlci tam najít vhodné prostředí pro život, tak i tyhle krajiny dneska vlci obývají. Takže tady ta situace v těch severních Čechách, kdy ty první záznamy byly někdy kolem roku 2012, kdy tam bylo zjištěn vlk přímo na hranicích v oblasti Šluknovska, byly nějaké škody v Krkonoších, první pobytové znaky v oblasti Broumovska, a nakonec ta první oblast, ve které vlci se trvale usadili, byla oblast Máchova kraje, ve které z genetických analýz víme, že se usadila smyčka, kde samice pocházela z oblasti Dauban, z teritoria nějakých 60 km vzdušnou čarou, čili není to vzdálenost určitě jako nepřekonatelná provoka, vzdálenost, kterou je schopen projít za 2 dny, když to přijde. Tady ještě ukázka vlastně toho celého aktuálního rozšíření na pozadí ještě genetických dat, kdy je vidět, když to jakoby zjednoduším, tak ty různé barvičky, trouhelníčky zobrazují různé populace, převahu různých různých haplotypů, a je vidět z tady toho hrubého obrázku, že do Česka zasahují vlastně 3 různé populace, vlka jinak ta karpatská ze Slovenska, z Polska, pak ta středoevropská nížina z vlastně Německa a hlavně západního Polska a z jihu se mohou přecházet, a už to byly zaznamenáni i jedinci právě z té alpské populace, která tam vznikla se v 90. letech přechodem několika jedinců z Apenin. Takže tohle byl stav někdy do toho roku 2017, kdy jsme tu měli 3 smečky rozmnožující se v oblasti Máchova kraje, Broumovska a Krušných hor. Na většině území dalšího byl ten výskyt spíše sporadický, a to včetně Beskyd, kde jsme měli ten výskyt známý dlouhodobě už 90. let, ale v podstatě tam byl po mnoho let spíše sporadický a nebyl tam doložen výskyt té smečky. My se v posledních letech věnujeme vlastně přesnější mapování a odhadu té početnosti odhadu teritorií na základě právě jakoby detailního monitoringu o vlčí reprodukci, tam, kde máme doložená spíšně doložený výskyt vlčat, případně pravidelný výskyt smečky, vícestupních drah, případně jenom méně jedinců, podle toho klasifikujeme, jestli v tom území
to území osídluje smečka teritoriální pár nebo třeba jeden jedinec. Tohle je vlastně mapa, která zobrazuje výskyt v tom posledním roce 2019-20, takzvaný roční rok, kdy my vlastně hodnotíme ten výskyt od 1.5. do 30.4. následujícího roku, což lépe odpovídá té reprodukční sezóně. Takže teďka za měsíc nám končí vlčí rok 2020-2021 a budeme vyhodnotovat data z tohohle území. Takže v tomhle období, my jsou to jako data jenom naše hnutí Duhá nebo Mendelovy univerzity, ale podílí se na tom víc organizací, částečně jsou to data z České zemědělské univerzity, kde jsme účastnili některé teritoria severních Čechách, data Národního parku Šumava a Bohorský les a dalších národních parků, případně agentury ochrany přírody a krajiny, která taky sbírá nějaké data a ta genetická analýza, třeba, která může upřesnit některé příbuznické vztahy mezi smečkami, probíhá na Karlově univerzitě v Praze a také na ČZU. Takže tohle je nějaký základní obrázek té současné situace, kde to vlastně 22 větších teritorií, které se aktuálně nachází, ve většině případů jsou to smečky, kde byla i prokázána reprodukce, v některých případech jsou to jen větší páry, kde, ale už na základě třeba informací z toho následujícího léta, či lidského léta, že třeba proběhla reprodukce, takže ten status se bude určitě do dalšího roku měnit. Může vás napadnout otázka, kde je teda ten limit, jo, kolik těch smrček se do Česka jako vleze, což jako můžeme predikovat pomocí nějakých modelů, ale je to víceméně jako akademická debata. Důležité je, že v podstatě jedním ze znaků vlka je poměrně jako přísná teritoria, takže nikdy nedojde k tomu, že by tu vlk mohl být nějakým způsobem přemnožen. Tam, kde dneska máme v oblasti Brumovska tři smečky třeba, tak podobně tam zůstanou i do budoucna. Maximálně může dojít k tomu, že tam může sáhnout ještě teritorium nějaké jiné smečky z nějaké jiné oblasti, ale v podstatě nedojde nikdy k tomu, že by v podstatě teďka máme vlastně Brumovska tři smečky, že bychom jich tam měli za 5 let třeba 30 nebo 50. V podstatě ten počet bude plus minus stejný a jde spíš o to, jak brzo třeba vlci sídlí nějaké další oblasti, které jsou zatím relativně lecnaté, třeba oblast Jeseníku a okolí, Rychlebských hor, Libavé a podobně, kde za tady tohle období třeba zjištěn výskyt nebyl nebo jenom sporadicky, ale ten honý biotop tam například je stejně tak jako další oblasti Česka, které navazují už na ten současný výskyt, jsou silný biotopový charakteristiky relativně vhodné a uvidíme, kdy se tam podaří ten výskyt prokázat. Pro ilustraci toho, té přísné teritoriality, tady jsem si vypůjčil animaci z jednoho amerického národního parku, kde právě telemetricky, či pomocí obojků sledovali současně několik větších teritorií a z té mapy vlastně můžete vidět celkem dobře, jak přísně ty jednotlivé smečky si udržují tu svoji teritorialitu, čili při tom pohybu někteří jako jedinci mohou jako kontrolovat ty okrajové hraniční oblasti, udělat si tam nějaký průnik, ale víceméně si poměrně jako dobře drží ty hranice. Takže pokud by ta kapacita byla v Česku úplně naplněná, tak by to vypadalo nějak takhle a vlci by osídlovali všechny ty vhodné biotopy, které by byly samozřejmě mimo ty oblasti jako nevhodné, ale to je právě jako ta otázka, co je to jako nevhodný biotop pro vlka. Nevhodný biotop je pro vlka všude, kde má nějakou kořist a klid pro rozmnožování. Prostě ve Španělsku vlci mají smečky normálně v kukuřičném poli a podobně, takže jako je to otázka samozřejmě adaptace těch lokálních populací a těch podmínek toho prostředí, sociálního prostředí, co kde ti vlci se budou v budoucnu objevovat. Takže
Kolik asi k tomu aktuálnímu výskytu vlka? U toho rysa ta situace je odlišná v tom, že tady proběhly v 80. letech reintrodukce, které pomohly navrátit vlastně rysa na Šumavu, nebo Šumavý vlastně byl v minulosti vyhuben, případně tam posílit nějakou zbytkovou populaci, která tam možná přežívala několik jedinců, to se jako dnes neví, nějaké data jsou, že by tam mohlo i z toho přechodí období se v minulosti pár rysů vyskytovat. Nicméně ta populace v západní v Čechách je dneska největší, možná je kolem 80 až 100 zvířat, včetně těch navazujících oblastí v Bavorsku a v Rakousku. Ta druhá oblast je oblast Beskyd, kde víme o nějakých 10-12 zvířat, které se tam pravidelně objevují. A v těch dalších oblastech Česka ten výskyt je sporadický, občas se tam objeví nějaké zvíře. Otázka, odkud, myslíme si, že z Karpat, ale můžou ti lidé si přicházet, jak ukázají výsledky některých genetických analýz i z vlastně rozsáhlejší nebo z oblastí, které jsou relativně daleko, například z Harců. Takže tady to je pár z té reintrodukce rysa, která probíhala v těch 80. letech na Šumavě. Na tu dobu to byla určitě jako jedna z nejlépe připravených akcí v Evropě. Probíhalo to vlastně ve spolupráci s místními lesníky a postupně bylo vypuštěno 17 rysů na poměrně jako velké území a z různých jako oblastí Karpat, takže to byl jako dobrý předpoklad k tomu, že ten základ té populace byl relativně velký oproti situaci třeba v některých jiných zemích, například ve Slovinsku, kde těch rysů bylo podstatně méně a pak tam jako docházelo i relativně častému příbuzenskému křížení, což už i jako na Šumavě bylo zaznamenáno, ale zatím přece jen to není až tak závažné, ale do budoucna se to budou muset řešit. Takže tady je situace v Beskydech, kde třeba pomocí fotopasti jsme schopni poměrně přesně odhadnout všechno z té populace. Právě to, že rys má unikátní zbarvení a skladění každý jedinec a při použití vlastně dostatečného množství fotopastí na nějakém zajímavém území a zvlášť teda kvalitních fotopastí s bylým bleskem jsme celkem dobře schopni nahlédnout počet jedinců a pak pomocí dalších modelů, odhadů vlastně pomocí modelů takzvaného zpětného odchytu jsme schopni i relativně jako přesně určit to, jak přesně ten náš odhad pomocí těch fotopastí je, čili dá tomu nějaké konfidenční intervaly. Takže tady můžete vidět, ta populace třeba v těch letech 15-17 dosahovala kolem 12 jedinců oproti tomu v tom navazujícím území na Slovensku. Přestože to území sledované bylo podstatně menší, tak ta hustota rysa byla mnohem větší, přestože tam je území, kde je současně je několik očích smeček, medvědí a podobně. Takže na té státní hranici na tom československém pomezí je jako relativně ještě jako prostor pro to, aby těch rysů tam mohlo žít víc, než je ten současný stav. To jsou zakroužkované některé ty případy těch populací nebo jedinců, možná několika zvířat, které se po nějakou dobu vyskytovaly v tom území. Například genetika ukázala, že to zvíře, které bylo v Krušných horách zjišťováno několik let i na německé straně, tak pochází vlastně z Harců, kde přešlo víc než 300 km, takže iris je dnešní schopen přejít nějakou větší vzdálenost, ale je obecně mnohem horší kolonizátor než vlk, takže mnohem delší čas mu trvá, než nějaké území usídlí a zvlášť samice se rozptilují relativně málo. Případ rysa Krištofa, který žil minimálně rok a půl v oblasti Moravského krasu, kde jsme i geneticky potvrdili příslušnost vlastně k té populaci Beskyde. Takže přešel i tu relativně hustě ostlinu Moravskou bránu do svého teritoria, kde několik let fungoval
a ten biotop i podle analýzy vlastně biotopů modelování, které jsme prováděli, ukazuje, že oblast Moravskoslezské Drahanské vrchoviny nabízí pořád třeba dostatečný prostor pro toho rysa problém, a prostor je relativně jakoby oddělený od toho hlavního výzkumu. Proto pokud dojde k třeba úmrtí nebo upytlačení třeba o jednoho jedince, tak trvá delší dobu, než se to podaří nějakému dalšímu zvířeti. Takže tím jsem už nastínil i některé ty problémy, které, kterými se ty velké šelmy potýkají při tom životu v té kulturní krajině. Ten největší problém pro všechny druhy je ilegální lov. Nejlépe zdokumentovaný je v případě toho rysa ostrovida, kde pomocí třeba telemetrického sledování na Šumavě osti bylo zjištěno, že minimálně jakoby polovina těch sledovaných rysů, nebo přesně polovina, zmizela, pravděpodobně byla utlačena anonymně, bylo získáno skoro 70 rysích lebek, které pro účely tady nějakého výzkumu kraniometrického měření, které pocházely z naprosté většiny z ilegálně upotlačených rysů, a i anonymní ankety, které dotazní, které probíhaly v oblasti Pošumaví, tak ukázaly poměrně znepokojivé data o tom, že velká část myslivců vnímá rysa negativně na konkrétní případy upytlačení, nebo se samo k tomu bytláctví přiznalo. Protože byly to vlastně dva výzkumy za sebou, které probíhaly v horizontu 12 let. A ta míra myslivců, kteří přiznali bytláctví, je byť anonymně, je relativně, relativně vysoká. Což vysvětluje i tu malou schopnost toho rysa vlastně osídlovat ty nové území. Jinak je horší kolonizátor, ale jinak je ta jeho populace i poměrně jako silně omezována tím bytláctvím, že se nerozšiřuje i do oblastí, které třeba těsně navazují na oblast toho Pošumaví Bovesky. Ty oblasti, výsledky toho, kolik třeba znají různí myslivci případů toho pytláctví, se liší, ale na všech těch oblastech je to relativně vysoké číslo. Druhá věc, která s tím částečně souvisí, jsou postoje veřejnosti. Značná část lidí vnímá šelmy jako minimálně aspoň trochu nebezpečné, nějaké riziko, což je na jednu stranu logické, protože lidi se bojí neznámého, pokud nemají osobní zkušenost s šelmou, tak věří tomu, co je jakoby zažité. Vlk prostě je nebezpečný a i v případě rysa, kde v podstatě nejsou dokladovány žádné případy napadení člověkem, tak poměrně velká část místních lidí považuje, nebo v minulosti považovala, je to výzkum starý 10 let, rysa za poměrně nebezpečné zvíře, kterého považuji aspoň trochu nebezpečné. U vlka je to až 76% místních lidí, medvěda 91%. Takže ty výsledky jsou relativně velké procento těch místních lidí považuje šelmu za nebezpečnou, a to se samozřejmě tak odráží i v těch dalších postojích k těm druhům. Takže na druhou stranu, když jsme porovnávali výsledky ještě z dalšího časového období, z roku 2000 a právě z toho roku 2009-10, kdy probíhal opakovaný výzkum, tak jsme zjistili jako značný posun těch postojů. Velká část lidí, kteří prostě byli, který mu vadil v minulosti, tak to množství jako výrazně pokleslo. Počet lidí, kteří vlka mají pozitivně, tak zůstal plus minus stejný. A co se zvýšilo, tak byl počet lidí, který vlka víceméně jako nevadí. Takže
v podstatě za tu období Beskydech bylo i menší množství konfliktů, jinak teda tím, že ten výskyt byl relativně sporadický, ale díky tomu, že chovatelé začali aspoň někteří nějaké zabezpečení provádět, takže ten výskyt v podstatě ten konflikt se do velké míry eliminoval a většina veřejnosti v podstatě na to reagovala tak, že se s tím smířila. Takže je to nějaký obecný vzorec, který vždycky ten konflikt největší na začátku, v momentě, kdy ten vlk do nějaké oblasti přijde. Problém je, že nikdy nevíme, která další oblast to bude příště. Takže těžko se na tohle dá připravovat. Dalším problémem, kterým se šelmy potýkají, už jsem to zmínil, je ta fragmentace biotopů. Česko je relativně fragmentovaná krajina. Ten počet podíl vlastně nefragmentované, nerozkouskované krajiny posledních 30-40 letech relativně rychle klesá. A to samozřejmě druhý s velkými prostorovými rámy, jako je rys nebo velkou vidí. To až rys. Tady můžeme vidět na příkladě jednoho rysího samce, který byl pravidelně vlastně zaznamenáván v javorníkách, v českých Beskydech, na československém pomezí, vidět, jak velké to domovské území je. Je to nějakých 400 čtverečních kilometrů, zjištěné jenom pomocí fotopasti. A ten rys vlastně pravidelně překonával jedno z nejfragmentovanějších silnic na tom západním Slovensku mezi Žilinou a Čapcou, kde projede kolem 15 000 aut za den. Není tam žádný ekoduk, žádný podchod bezpečný, který by ten rys mohl procházet. Takže skutečně to území je pro něj jako hodně, hodně rizikové a pokud by došlo k úplnému zastavení toho území neprůchodně, tak samozřejmě by se jakoby omezilo možnost rozstylu těch zvířat do dalších oblastí. Takže zachování minimálně toho jako současného stavu té krajiny, v jaké je teďka té míry fragmentace, aby se dál nezvyšovala, je důležité, protože už teďka v podstatě na řadě míst je to hraniční. Takže to byl nějaký jakoby koncept migračních koridorů, to znamená nějaký jakoby úseků nezastavené krajiny mezi třeba těmi obcemi, ty místa, které jsme vytipovali, a ti rysové v podstatě tím, jak jsme zachytávali na různých částech Beskyd, tak nám javorníků nebo vlastně Kysucké vrcholiny, tak nám vlastně pomohli potvrdit to, že ty koridory jsou stále funkční a zatím ta populace v těch západních Karpatech je ještě propojená, že to zatím Beskydy nebo javorníky nejsou zatím plně jako izolovaným ostrovem. Tady se jiný případy více, který měl ten home range, ten domovský okrsek v tom menším období, ale ten velký byl mezi Beskydama, javorníkama, Kysucima se pohyboval při tom fungování, takže ten pak zůstal v javorníkách, takže tohle je záznam nějakého rozptylu toho více. Tak a tady jako příklady některých úmrtí rysů, zabití přímo na silnici. Můžou to být silnice první třídy, které jsou relativně fragmentované i v noci, ale měli jsme i případ vlastně, kdy rys byl zabitý na takovéhle v podstatě místní komunikaci, kde projde možná jako jestli několik desítek aut denně, tak i na takové silnici může dojít k tomu sražení zvířete. Takže v podstatě řešením třeba těch jako vysoce fragmentovaných hlavně dálnic můžou být nějaké produkty, které se dostaneme, ale i v podstatě jakákoliv silnice, která protíná to území, může být pro toho rysa i pro jiné druhy potenciálně nebezpečná. Takže vždycky je to i o nějaké zodpovědnosti a pozornosti řidičů, kteří ty území hlavně v dnešních hodinách projíždějí. Takže to je příklad toho řešení, které tady může být. Tohle je vlastně první ekoduk, který u nás byl vybudovaný u Dolního Hvězda. Na první pohled vypadá dobře, ale fotka už je starší.
Dneska už tam ta vegetace je taky poměrně vysoká, takže první pohled se zdá, že to navazuje jako minimálně z jedné strany na les a ty šelmy tam můžou jakoby teoreticky přecházet. Druhá věc je té lokalizace už konkrétně na místě, jak se ukazuje, tak ta lokalita je poměrně jako blízko situovaná právě obci Dolní Újezd a zvířata, která by teoreticky procházela z toho jeho východu, stačila se sem dostat z Karpat, přejít do Oderských vrchů, tak právě by musela projít tou zástavbou nebo někde složitě obcházet, než by se vůbec dostala k tomu ekoduktu. Takže ta stavba může mít význam pro nějaké lokální populace slenců nebo kupitníků prostě obecně v okolí těch vesnic, ale pro dálkové migrace savců nebo spíše rozptyl těch zvířat. Tahle stavba není úplně jako smysluplně jako postavená a v té době to teda ani si nad tím jako nikdo moc jako nezamýšlel, jestli by nebylo vhodnější jiné území. Tohle vlastně je stará silnice, která tím územím prochází a nad tím jako srázem vlastně začíná ten ekodukt, takže i pro ty zvířata je to jako těžko dostupné to území a s nás třeba víc může překonat nějaké opolcení, které tam je a snažit se tu dálnici překonat na jiném místě. Bohužel to nebyl jako jediný případ, kde se ty ekodukty vystavěly na špatných místech. V podstatě největší frekvence ekoduktů je na Pražském okruhu nebo v okolí Prahy, kde jako poměrně velké množství těchto staveb, těžko říct proč, protože nikdy to nebyl žádný požadavek státní ani nevládní ochrany přírody, aby se v Praze budovalo nebo v blízkosti Prahy tolik ekoduktů. Pochopitelně tyhle stavby, které prodražují ty dálnice, pak mají celkem jako zanedbatelný nebo žádný efekt pro to, pro propojení konektivity té krajiny, pro populace těch velkých lema. Pokud jsme si právě protli vlastně umístění ekoduktů s migračními koridory, které byly definovány, tak jenom velmi vzácně se vlastně podařilo to, že nějaký ekodukt je postavený smysluplně na nějakém koridoru, kde může být potenciálně využitými velkými šelmami nebo jinými savci. Často ty ekodukty jsou na místech, které je z jiné strany třeba na ně navazuje nějaká zástavba a pro ty zvířata jsou v podstatě jako nedořešitelná, aby tam fungovalo. Takže tohle jako je jeden z typických jako rysů toho českého plánování dálnic. Tohle vypadá trochu jako ekodukt, ale je to se vstup na D8 před několika lety, kdy tam v podstatě se sesunula na dálnici ve výstavbě 500 000 kubíků zeminy a bylo to v místě, které bylo jako už v případě vlastně posudku EIA označeno za rizikové, geologové to nedoporučovali, měla tam v tomhle místě měla být jako jedna z variant, byl tunel, ke kterému ale jako nedošlo, protože to mělo být levnější variant na výsledku z odklízení té zeminy a tak dále, to bylo mnohem dražší a mnohem déle to trvalo, takže bohužel při tom plánování dálnic se často volí úplně ta nejhorší povrchová varianta vedení dálnice bez adekvátních opatření, tak aby ta stavba, pokud už musí někde být, byla nějak citlivě zakomponována v té krajině a bylo vyhověno požadavkům právě na pohyb těch divokých zvířat, které v tom území žijí. Takže třeba se to do budoucna v dalších staveb podaří nastavit líp, ale zatím těch případů, které dálnic nebo vlastně silnic, které jsou postaveny nějak citlivě, moc dobře není. Přitom, když jsou ty ekodukty třeba postaveny dobře, tak jako skutečně jako fungují, prokazuje to řada studií, třeba v Chorvatsku bylo celkem jejich jako dálnice je se čtvrtiny té délky jakoby průchodná, čili vede buď tunelem nebo nějakou mostní estakádou, nebo je tam ekodukt a monitoring na tom ekoduktu potvrdil, že ty ekodukty jsou využívány všemi velkými savci, včetně velkých šelem. Takovou jako modelovou oblastí pro studium právě té fragmentace krajiny a
porozumění těm různým problémům, které s tím souvisí, oblast Slezských Beskyd, oblast Jablunkovska, které se věnujeme dlouhodobě a která byla v minulosti identifikovaná jako jedna z oblastí významných pro zajištění právě migrace a propojení Moravskoslezských Beskyd s dalšími částmi, vlastně Karpat, a v podstatě to území je dneska už velmi silně ovlivněno tou fragmentací, tou zástavbou, a jsou tam v podstatě dva hlavní jakoby migrační koridory, místa, kurma můžou šelmy, další zvěř procházet. To je místo je těsně u státní hranice, kde měl být ekodukt, ale jako zatím není, je už asi více než 10 let v procesu plánování. A to další místo vypadá poblíž Jablunkova, vypadá vlastně takhle, kde přímo ekodukt postavený není a požadavky těch velkých savců lze zajistit tím, nebo byly zajištěny tím, že tam byla vybudována poměrně široká mostní estakáda, pod kterou ty zvěře můžou procházet. Problém je, že právě do této oblasti měla být situována nová průmyslová zástavba, nové průmyslové zóny. Tohle je vlastně mapka z návrhu územního plánu z roku 2009, kde mělo to místo pro migrační to zeleně šachované, zůstavěno velmi omezené a část měla být teda trvale zastavěna. Nakonec se podařilo po připomínkách vlastně nás i ministerstva životního prostředí tu průmyslovou zónu tam omezit a nechat vlastně celý profil toho mostního objektu bez zástavby, a tak to zůstalo vlastně dodnes. Takže může to místo teoreticky sloužit k té migraci. Problém je, jak jste viděli na té mapě, že to území je dneska hodně jako bez lese, je tam minimum zeleně, takže to, aby zvířata našly ty bezpečné průchody přes tu dálnici, které v té krajině jsou, tak vyžadují nějaké změny v krajině. Takže my jsme tady začali takový projekt vlastně výsadby, kdy jsme výsadbu několika remízků tady v té oblasti od Beskyd směrem, byl to asi celkem několik hektar lesa v takových čtyřech částech, tak jsme chtěli zajistit to, aby jsme vlastně rozčlenili tu monotónní zemědělskou krajinu a to, aby tady byly takové záchytné, v podstatě jakoby ostrůvky, které tu zvěř nebo všechny jako zvířata mohou vlastně navádět do těch bezpečných míst, protože tady třeba je z té spodní části toho snímku, můžete vidět nějakou vodoteč, nějaké stromořadí, které zvířata může jakoby svést tady do centra vesnice, a v podstatě v 90. letech například byl přímo v Mostech u Jablunkova, to je ta obec, kterou ukazují Strahen medvě. Takže ty zvířata při tom hledání těch vhodných míst samozřejmě můžou se dostat jako do pastí, z kterých třeba se nedokáží dostat, a je to samozřejmě jako bych na dlouhou trať, ale trvá, než se podaří nějakým způsobem to území zajistit. Takže tohle byla akce na pozicích města Jablunkov, kterou jsme ve spolupráci se starostou, místostarostou a místním myslivci a řadou místních obyvatel, která zahájili už skoro před 10 lety a bylo úspěšné. Tady městské prezidence vypadla fotka aktuálního stavu, ale dneska ta plocha je z větší části docela dobře zajištěná. Dalším limitem nebo ohrožením pro návrat vlků je legální lov v okolních státech. To byl po dlouhých letech případ na Slovensku, kde bylo ročně loveno po velké množství vlků až 150. Přesto, že neexistovala, dodnes neexistuje vlastně žádný arbustní monitoring, který by dokázal, kolik těch vlků na Slovensku žije a jestli ten lov není nadměrný a jestli neohrožuje na vlastně tu populaci a její šíření do okolních zemí. Dneska už se ta situace zlepšila v tom ohledu, že jsou už vymezeny mnohem širší ty území při hranicích s Polskem a s Českou republikou, při kterých je ten vlk chráněný, ale pořád to není nějakým způsobem jako optimální stav a bez skutečně jako nějakého robustního
monitoringu té populace není úplně vlastně zodpovědné do té populace zasahovat lovem v takovém měřítku. Takže i to bylo vlastně jakoby předmětem stížnosti k Evropské komisi. Aktuálně to na Slovensku je pořád téma, které se řeší. Samozřejmě ten konflikt dopadá nejvíce pak na ty zemědělce, kteří hospodaří v tom území s domácími zvířaty. Zatím to nicméně v tom ten konflikt není takového rozsahu, že by vlk se nějakým způsobem specializoval na lov domácích zvířat, především ovcí nebo koz. Pokud se podíváme na to současné složení větší potravy, jaký známe z analýz trusu, tak maximum 90 přes 95% té potravy tvoří pořád ještě divocí kopytníci a to domácí, ty domácí zvířata, ten podíl toho grafu není ani jednoznačně jako viditelný, tvoří jako zanedbatelnou položku té potravy vlka. Takže toho celkového objemu potravy, který ten vlk jako uloví, tak pořád ty hospodářská zvířata nejsou nějakou podstatnou částí a s tím, jak se početnost té populace rozšiřuje, tak samozřejmě jako logicky vzrůstá počet konfliktů, počet zabitých ovcí a útoků na hospodářská zvířata. Nicméně tenhle počet vlastně není přímo úměrný tomu, jak se ten počet zabitých zvířat, to jak se rozšiřuje ta populace. Pokud se na to podíváme, tady ty data mám kompletní zatím jenom do roku 2018, kdy je vidět, že tady v tomhle roce vlastně došlo v té sezóně 17-18 k největšímu nárůstu té větší populace, ale v podstatě ty konflikty nebo množství útoků zabitých zvířat na tohle období třeba zrostlo i neznatelně. Takže často to způsobuje, je to záležitost vlastně jako několika málo oblastí, ve kterých ten konflikt vzniká nejvíc. A jako například v roce, prvním roce, kdy vlastně na Grubu Moskvu v roce 2016, tak v podstatě přes 40% útoků bylo u jednoho chovatele, který v podstatě neměl dostatečné zabezpečení těch pastvin. A porovnání vlastně s okresy, kde byly aspoň nějaké útoky, ukazují, že ti vlci se podílí na škodách vlastně z toho celkového množství chovaných zvířat maximálně vlastně v jednom procentu z množství zabitých zvířat, v některých okresech je zabito vlky. Takže samozřejmě jako je to významná část, zvlášť pro ty chovatele, kterým vlci zlikvidují celé nebo významnou část stáda. Nicméně není to zatím jako takového rozsahu, že by to chov ovcí i v těch regionech, kde jsou ti vlci trvale zcela jako decimovalo a podobně. A v tom celkovém měřítku, když porovnáme nějakých 224 tisíc ovcí, které se chovalo třeba v roce 2017, to je jako podobné to číslo každý rok, tak ty chovaní, počty chovaných zvířat jsou ve stovkách tisíc, než to počty zabitých zvířat jsou jako ve stovkách. Takže pořád je to relativně malé číslo, i když je významné. A z tohohle pohledu by se na to mělo nahlížet. Samozřejmě jako ideálním případem já by zkuškol někdy tady vůbec. Nicméně to nebylo možno chtít určitě po všech chovatelích doby, kdy se vlci začali pronikat do těch oblastí. První rok v roce 2016 na tom Rumovsku samozřejmě zastihl řadu chovatelů nepřipravených, protože tam nevěděli a měli nějaký způsob styl chov ovcí, který nepředpokládal s vlkem. Takže bylo potřeba ten systém změnit a to, jak uchránit ovce před vlky, jako téma, které jako se řeší už jako tisíce let od té doby, kdy člověk začal chovat ovce, tak jako řeší, jak je uchránit před vlky a těch možností je celá řada. Já teďka nebudu detailně popisovat všechny možné způsoby. Vždycky to závisí na počtu chovaných zvířat, místních podmínkách, velikosti pastviny,
její členitosti a podobně, ale obecně nejúčinnější je kombinace, kterou dnes můžeme jako doporučit chovatelům, je kombinace elektrického hraníku a pastevických psů, případně použití zranidel různé formy oplocení, přičemž nejdůležitější není výška toho oplocení, ale spíš to, jak jsou ty pastviny zajištěné proti tomu, aby ten vlk to oplocení podlezl nebo podhrabal. Tady tohle je ukázka vpravo vlastně nepastviny, do které se vlk jako dostal tím, že jednoduše se tady protáhl, trochu jako podhrabal ten spodní drát, přestože ta výška té pastviny, výška toho oplocení tady nějakých 110 cm je jako dostatečná, ale nahoře nějaký i vodič s elektrikou, tak zásadně je tady ta spodní část, která pokud není zajištěna, není vodič právě dole, tak toho vlka to nějakým způsobem neodradí a velmi jednoduše to podleze. Ten otázek fázek vlevo je ukázka jako jednoduchého lankového mobilního ohraníku s nějakými 5 vodiči do výšky nějakých 120-130 cm. Je to u chovatelů v oblasti výskytu vlčích smeček, kteří tyhle jednoduché ohraníky používají někdy s pastoveckými psy, někdy bez. A v podstatě nikdo z nich jako nemá škody, pokud to je zajištěné. Takže důležité je v podstatě to, aby ten ohraník elektrický byl jako pod proudem a byl až vlastně do těch nejnižších částí, což nikdy jako je technický problém, nebo je těžké to zajistit trvalé kvůli prorůstání vegetace a podobně. Tohle je ukázka, když se vlci dostali do obory s daňkami, kde způsobili škodu, jo, oborní pletivo, nebo prostě tady ta obora, jo, plot má sice jako 3 metry, ale jako pokud to není zajištěné po ty podhrabání, tak to není problém, tady v tomhle místě se podhrabala liška, vlk jako nemá problém toho podlézt taky, pokud tam není nějaká ochrana, když elektrický vodič nebo nějaké jiné místy zajištění. Nicméně jako nejefektivnější způsobem jsou pastevečtí psy. Chovatelé používají v různých částech Eurázie po tisíciletí. Každá oblast má svoje plemeno pastaveckých psů, které jako používá, které je lokálně přizpůsobeno těm podmínkám. My jsme za poslední roky navštívili chovatele v různých zemích od Španělska přes své Švýcarsko tady, kde nově taky někteří chovatelé ty pastovecké psy používají jako relativně účinnou ochranu. Tohle v Německu se používají třeba kangaly, pyrenejské psy, třeba v terénech, které jsou méně strmé, relativně dobře dostupné i pro lidi a podobně. Tohle je situace vlastně španělská, odkud jsme dovezli některým chovatelům 3 ještě nějaká pyrenejských pracovního chovu, a které se dneska začlení vlastně do stáda, nebo již jsou členěná ve stádech na Broumovsku nebo v České dráhy. Takže tam jako nejdůležitější to, aby to zvíře bylo od začátku socializované právě s těmi zvířaty, které má hlídat, a ne jako primárně s člověkem, když samozřejmě i na toho člověka je potřeba, aby si ty zvířata postupně zvykaly. Takže potom to zvíře vlastně bere jako součást svojí rodiny, svojí smečky, ty hospodářské zvířata, a s těma pak jako spí, pohybuje se stále třeba během tu noc. Takže žádná ochrana není jako 100%, ale přítomnost toho pastaveckého psa u stáda vlastně zajistí to, že se třeba minimálně zabrání nějakým jako masivním útokům vlků, při kterých může být třeba zabito více zvířat, než ti vlci jsou schopni konzumovat, což je jako typický jako příklad takzvaného jako nadměrného zabíjení, kdy predátor má k dispozici volně dostupnou kořist, tak tam a není ničím ohrožován, tak tam může někdy jako ty škody být značné. No, takže tady pár fotek ještě ze Španělska, tam používají se španělské mastiny třeba hodně, což jsou psy jako obří, mají 50-70 kg. Tady třeba i chrání například stáda krav a podobně, tady nějaké ovce jako ve vesnici, tady jako v momentě, kdy oni tam mají ty pastelecké psy, tak moc už jako neřeší třeba další způsoby ochrany, tady vidíte, že je to prostě na jeden drát, tady
ta pastvina ochráněna, je to jako na okraji vesnice, takže jako přesto, že jako tam je vidět jako ta důvěra, jako ty maximální důvěra lidí v ty psy, kteří jako skutečně jako zůstávají po většině času s těmi ovci a pro nějaké turisty nebo další obyvatele to jako není významný problém. Ty psy jsou vlastně v téhle oblasti vlastně šlechtění i k tomu, aby na ty lidi neobkočili. Tady mám pár bodů, asi nebudu úplně zacházet do detailů. Ten současný systém není z řady důvodů jako úplně jako ideální. Ten systém jak kompenzace, tak prevence těch opatření, kdy ten proces je relativně zdlouhavý, hlavně při proplácení vlastně těch nákladů, které chovatelům vznikne, což z velké části pak jako stírá ten hlavní efekt, který by to mělo mít, že ten chovatel dostane vykompenzovanou tu škodu až třeba za 3 měsíce, za půl roku, tak v podstatě ho to může poměrně jako významně ekonomicky ohrozit. A další věc je podpora preventivních opatření, která po řadu let vlastně nebyla, přestože vůdci v Německu byli od toho roku 2000, vědělo se víceméně, že když vlastně tady budou častěji, tak dokud byly vlci jenom v Beskydech, ty problémy tam byly, tak to stále vlastně neřešil. Řešit se začalo až s tím, když začalo přibývat těch útoků, hlavně od toho roku 2016-17, tak teprve se začal vlastně řešit nějaká jako prevence a ta současná možnost podpory pomocí operačního programu životní prostředí je administrativně jako extrémně jako náročná a určitě nemůže být jako řešením pro všechny chovatele. Nicméně aspoň pro chovatele, kteří chtějí nějakým způsobem to řešit konstruktivně, tak to určité řešení je a my v případě zájmu o tím chovatelům vlastně nabízíme konzultace nebo možnost přípravy těch projektů, protože jsme se už sami v tom programu vlastně prošli a známe nějaké úskalí, které jsou s tím spojené. Takže v případě vlastně pro zmírnění toho konfliktu vlastně nabízíme těm chovatelům poradenství, přenos know-how vlastně z okolních zemí, přenos nějakých zkušeností. Máme tady tenhle web www.ochranaovcí.cz, který jako nabízí nějaké základní zhrnutí možnosti ochrany, příklady z praxe, kde jsme ve spolupráci s kolegou vlastně na Slovensku příručku k správné výchově těch pastereckých psů a podobně. A, takže ty možnosti jsou a chovatelé, kteří mají zájem lepší zabezpečení, tak se na nás obrací. Za loňský rok jsme podali nějakých 14 individuálních projektů, které dneska už jsou v různé fázi schválení nebo realizace. No, obecně v tom programu Šelmy Hnutí ducha se ta agenda je samozřejmě širší a věnujeme se všem těm tématům, které jsem dneska částečně zmínil od toho monitoringu Šelmy, který je klíčový pro to, aby jsme mohli tu populaci vlka sledovat nebo i jiných druhů, aby jsme mohli i dávat případně nějaké informace o aktuálním výskytu chovatelům až po tu osvětu veřejnosti, která je prostě důležitá, aby jsme právě bránili nějaké šíření jako fake dezinformací, které se dneska velmi rychle šíří. Lokálně vlastně spolupracujeme i s myslivci a chovateli, kteří o to mají zájem a zmíníme si naše zkušenosti z terénu, s fotopastí a podobně. Při ochraně těch migračních koridorů se snažíme účastnit těch rozhodovacích procesů, čili vstupujeme do nějakých řízení nebo připomínkování těch územních plánů nebo pak řízení EIA nebo dalších, kde mohou být právě nějaké ty klíčové migrační koridory trvale vlastně zničeny, které se snažíme vlastně bránit a případně jako prakticky realizovat nějaké
nějaké opatření v té krajině, které je samozřejmě jako prospěšné. Pak pro řadu dalších druhů, jako byl příklad třeba v tom jablunkově. Takže to asi obecně k tomu tématu a pak ještě jedno téma, které v dnešní době stojí za pozornost, je aktuální kůrovcová kalamita a to, jak dopad to může mít třeba i na šelmy. Tady je zajímavá situace právě v těch oblastech, které jsou chráněny v rezervacích nebo v prvních zónách národní parku nebo HKO, kde významná část těch stromů v podstatě zůstane na místě, protože se nestíhá asenovat a za času a zůstane tam jako trvalé jako součást těch ekosystémů, tak vlastně může z velké části pomoci nastartovat tu obnovu těch poškozených ekosystémů, že ten smrk do značné části většině území, kde dneska roste, tak roste zastoupení ve té výměnou růst, protože je vlastně důvod té kvality a řada vlastně, nebo jedna z takových významných studií třeba ukázala, že v oblasti Běložského pralesa jádrové části teritorií vlčích smrček se právě v oblastech, kde vlci trvale žijí, tak mají pozitivní vliv vlastně na obnovu dřevin, protože tam, kde současně se vyskytuje velké množství padlých kmenů toho mrtvého dřeva, tak to svým způsobem jako odrazuje tu zvěř, aby tyhle území vlastně častěji navštěvovala a okusovala tam právě nově vznikající semenáčky. Takže tady ten první graf vlastně obsahu ukazuje, jaká je vlastně závislost vlastně intenzity okusu na množství počtu ležících kmenů v rozsahu jednoho metru. A tady ta linie, která je jako spodní, ta vlastně ukazuje to, jaká je situace v oblastech, kde fungují vlastně vlci a ta horní je, kde vlci nejsou. A ukazuje se, že skutečně čím více kmenů, tak tím tam leží, tak tím vlastně nižší je ta intenzita okusu v té oblasti, kde se vyskytují vlci. A tady vlastně rozdíl mezi těma dvěma grafama tady v té pravé části toho grafu ukazuje vlastně vliv ten šelem, vliv vlastně toho dopadu šelem, že v případě, že tam ta šelma není, tak můžete vidět, že jakoby počet těch množství toho okusu se výrazně vlastně jako neliší, zůstává různý jako na stejné úrovni. Takže skutečně ten jako predátor tam má tu úlohu a ta zvěř pak jako mění to svoje chování. No a ten pravý graf ukazuje víceméně to samé, jako vyjádření pomocí jako se v jiném prostorovém měřítku počet ležících kmenů do vztahu 5 metrů, kde ten vlastně vliv je ještě výraznější, kdy stromy, které jsou vlastně mimo procento stromů, které jsou už mimo dosah vlastně toho okusu, se v jádru toho vlčího teritoria pohybuje kolem 80% ve srovnání vlastně s nějakými míně než 20% v oblasti, kde vlci nejsou. Takže to je jako nějaký jako praktický dopad, který může mít vlk v kombinaci s tou kůrovcovou kalamitou v těch jako máme třeba jako jádrových území, jako plošných jádrových území, kde neproběhne žádná asenace a kde se to nechá pak tomu přirozené obnově, tak zkrátka dneska trpíme, nebo naši lašci trpí nadměrným okusem, tak právě neříkám, že vlk jako vyřeší všechno, ale kombinace vlastně mrtvého dřeva a výskytu predátora má poměrně jako pozitivní vliv právě na obnovu těch lesních porostů. No a tahle mapa víceméně jako ilustruje to, že to není jako ten okus věře, není jenom jako lokální problém, ale je to jako plošný problém v celé republice. Ta mapa vlastně ukazuje zastoupení vlastně jedinců
zastoupení vlastně, kolik procent z té výsadby poškozeno tou zvěří, a ve většině oblastí je to víc než 30%, pokud vezmeme jakoby všechny výsadby, pokud bychom vzali jenom jako lisnáče, tak v některých oblastech je to až 80%, než těch lisnáčů je vlastně poškozeno vlastně zvěří. Takže ten vliv je skutečně významný a vlk může aspoň jako částečně v některých oblastech těm lesníkům pomoct s tou obnovou. Takže to je asi jako na úvod všechno, co jsem chtěl jako sdělit, nastínit tu hlavní situaci. Chtěl bych poděkovat všem dobrovolníkům, kteří nám pomáhají s monitoringem šelem, a všem donorům, kteří nás v letech podpořili a umožnili nám realizovat jak monitoring šelem, tak i řadu preventivních opatření, které v těch oblastech výskytu děláme. Takže nechal bych prostor teďka pro nějaké dotazy, pokud jsou. Tak já moc děkuji za zajímavou přednášku. A vyzývám tady diváky, aby se ptali v chatu. A dovoluji si teda jenom připomenout pozvánky na příští přednášky, totiž v pátek přednáška tady nebude kvůli státnímu svátku, ale potom hned v úterý od 17 hodin vystoupí Jiří Mičovský z Matematicko-fyzikální fakulty z katedry fyziky atmosféry s tématem o atmosférách extraterestriálních planet. No a potom 9. bude Marie Běhonková, odložená přednáška z ledna, a budeme si povídat o ledových měsících obřích planet. No a ještě, když jsme u toho, tak si dovolím ještě pozvat na speciální přednášku, která bude 12. dubna, přesně na výročí 60 let od letu prvního kosmonauta světa Jurija Alexejeviče Gagarina, který nám řekl, a tuto přednášku tady bude mít Ondřej Šamárek z redakce Kosmonautics.cz, a přednáška se bude věnovat právě letu prvního kosmonauta Gagarina. Tak, a máme tady už i nějaké otázky, takže já si dovolím položit první. Jak dlouho je izolovaná populace španělských vlků? Tak to nedokážu teda takhle se jako odpovědět, ale ta populace teda ve Španělsku je relativně velká. Tam ten počet jedinců se odhaduje na nějaké 2000, takže v podstatě přestože ti vlci jsou jako izolovaní, tak propojení s jinými populacemi, například v Alpách, jako trvá určitě jako staletí, no, od doby, kdy byli vlci vyhubeni ve Francii, což jako předpokládám bylo někdy během třeba 17. a 18. století. Takže zhruba jako v takových časových rámcích se pohybujeme, ale přesné teďka číslo nedokážu říct. Děkuji. A ještě bych teda doplnil, že ve Španělsku kromě té hlavní populace, která zasahuje částečně do Pyreneí a samozřejmě i do Portugalska, tak je ještě jiná populace velmi jako izolovaná, nebo respektive byla v centrálním Španělsku, která byla po mnoho let zcela jako na pokraji vyhnutí, a v podstatě ten poslední roky už je zcela vyhnutá. Takže ještě bych to jako upřesnil, že ne všem populacím se vlka daří jako dobře, ale jako lokálně můžou být ty populace ohrožené, i když jako celek zatím se jim daří dobře. Děkuji. Další otázka. Co je pravdy na nedávném rozpoznání Canis lupus v Africe, například Etiopie? Habitualně je prý podobný šakalům. Mm-hmm.
No, přiznám se, že neznám, jako zaznamenal jsem tu zprávu nějak jako okrajově, ale jako nečetl jsem zatím ten článek jako detailně, abych mohl teďka říct, o co tam jde. Takže jako veřejných informací hodně a ne všechno člověk stíhá sledovat. Děkuji. Další otázka. Jak je to s vlkem v Brdech? Která další území v Česku pravděpodobně vlk osídlí? Teď v Brdech jako nemůžu říct, že jako nebyl jako potvrzen. Jako, jsou tam nějak jako indicie, že by tam vlci mohli být. Já osobně jsem teda fotky neviděl, ale nemůžu to vyloučit. My tam jako monitoring jako děláme jenom omezeně v téhle oblasti, takže zatím tam určitě není jako potvrzené teritorium za minimálně za to loňské období a do budoucna, ale určitě jako ty Brdy patří mezi oblasti, která jako biotopově jak pro vlka, tak pro rysa, který tam byl zaznamenaný, jak třeba pro kočku divokou, oniž tam máme teďka recentní záznam, tak jako jsou vhodné, takže určitě jako Brdy patří mezi oblasti, na které kdyby se smečka usídlila, tak by to nebylo nic pozoruhodného. Tak nevím, je to druhá část otázky, jestli jsem na ně odpověděl. Jo, to byla ta, která další území v Česku pravděpodobně vlk osídlí. No, tak to je jako věštění trochu, samozřejmě z křišťálové koule, no, ale určitě oblast třeba Jeseníků, Rychlebských hor, tahle jako oblast je jako jedna z nejlesnatějších oblastí a je relativně jako zvláštní, že tam vlci zatím trvalo neusadili. Takže určitě tohle je oblast, která má minimálně jako potenciál a jinak jsou to oblasti často, které sousedí s tím aktuálním výskytem. Čili pokud si vybavíte tu mapu výskytu nebo případně si podíváte na náš web, kde najdete, tak ty oblasti, které sousedí s těmi sousedními teritoriemi, určitě jsou jako mohou být jako v blízké době pravděpodobně osídleny. Děkuji. Další otázka. Lze obecně charakterizovat nebezpečnost medvěda pro člověka? Tak charakterizovat. Určitě to riziko jako větší než v případě vlka nebo rysa, že k nějakému konfliktu dojde. Ale zase bych to neviděl nějak jako fatální. No? Jako na Slovensku žije několik set nebo pro mě jako přes 1000 jako medvědů a přestože k těm konfliktům tam občas nějakým dojde, tak to není vzhledem jako zase k množství turistů, kteří jsou jako ve Slovensku, i množství lesníků a myslivců, kteří se tam pohybují, tak není jako nějaké závratné. Takže určitě jako člověk nepatří mezi potravu medvěda a no, jako osobní zkušenost s medvědama v různých částech Karpat za posledních jako 20 let je taková, že jako medvěda jsem viděl jako kolikrát, určitě 10x, 20x a nikdy to nebyla situace, ve které bych cítil nějaké nebezpečí. Takže pokud ten medvěd má možnost utíct, člověk jako zpozorovat, tak se stáhne do ústraní, ale jako riziko, že medvěda někde překvapíte a nějak prostě na vás jako se ožene, tak tam je vždycky a většina těch jako případů, které na Slovensku byly, které skončily nějakým zraněním, tak jsou jako tohohle charakteru, buď jsou to nějací myslivci, kteří na ně narazili na loveckém chodníčku, nebo houbaři, takže někde v houští, ale je to klasicky, pokud se pohybujete po turistických jako trasách, i jako nejvíce typických, jako v medvědích lokalitách, jako Malá Fatra třeba, kde jako žije desítky medvědů a tam jako každý rok
probíhá vlastně monitoring medvědů, my se to taky účastníme, který spočívá třeba v pozorování různých lokalit, kde je možno ty medvědy vidět, tak tam třeba nejsou žádné jako fatální jako střety s člověkem, přestože množství jako turistů, které se tam pohybuje, je jako enormní. Takže vždycky to jako pramení hlavně jako z toho, že jako ten strach nebo z té naší jako neskušenosti, dokud cítím jako já, když jsem sám začal jezdit jako do Karpat, poprvé jsem našel někdy jako medvědí stopy, medvědí jako trus, tak má člověk jako vždycky pocit, když se mu hlavně jako promítají různé tyhle jako příhody, o kterých četl v médiích, medvěd někoho prostě vytáhl ze stanu, rozdrápal a podobně, ale časem, když jako člověk stráví jako desítky nebo stovky nocí jako v přírodě, v oblastech, kde ty medvědi jsou a vlastně nemá s tím žádný jako problém, tak jako pochopí, že to jako nebezpečí té přírody, jako je, pokud nějak jako hrozí, tak je někde jinde, jo? Že už jako si myslím, že jako rizikovější jsou nějaké jako klimatické extrémní jako podmínky, pád stromů a podobně, ale tomu jako se nedá nikdy úplně zabránit. Takže osobně jako nevnímám, že by medvěd byl jako nějaký takový extrémně jako nebezpečným jako elementem, no, v té přírodě a ať už jsem tam sám nebo s dětma prostě jako v lese, tak to nevnímám tak, že by mě to nějaký způsob jako obvinovalo, ale může to být jako osobně nastavený, někdo se bojí prostě hadů, někdo se bojí jako hmyzu a tak, každý z toho má jako jiný pocit, takže to je jako asi individuální jako nastavení, ale jako pokud bychom vzali jako nějaké tvrdé data, tak ty jako nesvědčí o tom, že by prostě ve slovenských nebo jakýkoliv jiných hor jako mizeli lidi z důvodu jako predace medvěda. Děkuji. To mě napadá ještě doplňující otázka, která by asi zajímala více lidí, jak se chovat v případě setkání s nějakou větší šelmou. Tak pokud jako pozorujete medvěda třeba v nějakém protějším jako svahu nebo pak jako velkou vzdálenost, tak není potřeba si dělat nějakou paniku, můžete pozorovat toho medvěda dalekohledem a tak, fotit si, jo, víceméně užít si ten zážitek, to je asi v pohodě. Pokud byste viděli medvěda nějakou jako blížší vzdálenost, tak asi jako taky není dobrý nějakým způsobem medvěda se snaží jako odstrašit nebo tak. Jako dokud vás medvěd nevidí, jo, něco dělá pase a tak, tak lepší se jako stáhnout, vybrat jako si jinou cestu a tak, ale pokud půjdete jako na běžných turistických stezkách jako běžnou denní dobu, tak je asi jako bez šance, abyste medvěda takhle jako na blízko potkali. Kdybyste už ho střetli někde v nějakým komplikovanějším jako terénu, tak jako, jo, dokud vás jako nevidí, tak můžete pozorovat. Kdy v momentě, kdy vás medvěd jako uvidí, tak už nemáte moc čas jako přemýšlet, co jiného dělat, protože jako během pár jako sekund ten medvěd jako, kdy vás jako identifikuje jako člověka, tak největší pravděpodobnosti prostě uteče, tak vám nedá moc jiných jako šancí něco dělat. Ale pokud by jako výjimečně jako došlo k tomu, že by se proti vám jako rozběhl, snažil, může se stát, že někdy jako předstírá útok, jo? Naznačí útoka tak, jako na YouTube, můžete vidět nějaký videa, prostě asi nemá jako smysl se snažit jako před tím lidem utíkat, jako neutečete mu, jo? Jste byli vedle stromu, tak můžete zkusit na něj jako vylíst, ale jinak obecně stačí prostě spíš jako sklopit pohled, nedívat se na medvěda jako přímo do očí, se říká, aby ho to nějakým způsobem jako nedrážilo nebo prostě neznervozovalo, že ho ten člověk jako pozoruje. Jo? Takže spíš se doporučuji jako sklopit pohled a kdyby fakt už na vás jako skákal, tak prostě nemá cenu se mu jako bránit, ale doporučuje se lehnout, chránit si jako hlavu, víc jako do klubíčka, jo, a tak, jo, v takových jako situacích, jako aspoň jako v prostředí jako Evropy nejsou známy situace, že by medvěd jako
na toho člověka nějakým způsobem takhle jako útočil, že ty jako zranění často, jak je to popisováno, tak jsou v důsledku toho, že ten člověk měl tendenci se nějak jako škubat a tu medvědovi jako bránit. Takže tady jako teorie, která je, ale jo, taky je možnost použití pepřového spreje, ne jako toho klasického, jako malého, který se dá použít jako v sebeobraně, ale jako jsou prostě v Americe, v Kanadě se podávají takové ty velké pixle s tím pepřovým sprejem, on má dosah třeba nějakých 8-10 metrů, takže to na tu krátkou vzdálenost je poměrně jako účinný způsob ochrany. No. Takže my jsme to jako taky nějakou dobu nabízeli na našem e-shopu, ale většinou to bylo hnedka pryč. Jo. Ale jako my sami ho jako nenosíme, protože si fakt nemyslíme, že to je potřeba, jo. Že není jako nebezpečný a prostě do takových jako situací ani my jako se jako nedostáváme, že bychom chtěli jako na blízko se takhle jako dostávat, jo. S medvědem, jo. Takže ale ten vepřový spray jako z Ameriky jsou jako na to studie, že fakt jako ve většině případů to je poměrně jako účinná ochrana, když ten medvěd uteče, ale té Americe nebo Kanadě to chování těch medvědů je taky trochu jiný. V té střední Evropě tam může docházet i k nějakým jako predačním jako chování útoků na člověka, když to fakt v té střední Evropě u nás ty útoky jsou spíš jako obrané, jo? Že medvěd prostě se nějakým způsobem spíš dostane do nějaké situace a chce se mě jako bránit. Takže tak, no. Děkuji. Až mi napadá, co nějaké jiné šelmy, třeba nějaká smečka vlků nebo pastevečký psy? Tak u těch vlků trošku jsem to jako naznačil, že těch případů jako minimum a v podstatě, jo, že by vlk jako útočil na toho člověka, těžko to jako předpokládat, jo. Fakt by to muselo být nějaký spíš jako habituovaný jedinec, který je zvyklý na člověka a očekával by od něho třeba jako potravu, jo. To byly ty útoky v tom východním Polsku, kdy prostě to byly, se tam pohyboval jako už dlouhodobě v blízkosti přímo jako v intravilánu té vesnice, kde probíhalo i to nadění, tam se prostě ti vlci jako naděli, protože je tam chodili si různě jako fotografové fotit, jo, nějakých ujedištích a podobně, jo. Takže ta celá situace byla hodně jako špatně zmanežovaná, hodně riziková, ale jako představa, že by vás i během tuhé zimy prostě přepadla smečka vlků, jako xkrát jsme prostě tábořili, jo, i na zimě ve sněhu prostě bivakovali prostě na vlčích jako stopách, jo, během teritoria v jádrové části teritoria vlků, jo, a prostě vlci na nás neútočili, jo. Nepředpokládám, že by k něčím takovému jako mohlo dojít, takže těžko jako radit, jo, co v takové jako situaci, jo, kdybyste každopádně se setkali s něčím takovým jako hodně netypickým chováním vlka na blízkou vzdálenost na 30 metrů a níž, kdyby byl jako dlouhodobě za váma chodil, jo, pozoroval vás, tak prostě natočte to, pošlete nám jako ty fotky nám nebo agentuře ochrany přírody a krajiny, my jsme to nějak vyhodnotili. Může se stát, že se někde objeví nějaký habituovaný jedinec, který může být nebezpečný jako člověku, ale jinak prostě jako nepředpokládám to. No. Častěji spíš jako uvidíte nějakého vlčáka, no, nebo ty pastevecký pes, ten může být jako větší riziko, nebo jakýkoliv pes. Takže tam prostě nevím, jo, nejsem úplně jako odborník na to, jak reagovat při setkání s nějakýma psama, jo, kteří proti vám běží. Já mám jenom vlastní zkušenost jako s psy, jako z Rumunsku, jo, když člověku chodí, tak to tam je jako větší riziko. Takže tam je asi jako nejúčinnější způsob jako naznačit jako nějaký, že potom psovi prostě hodíte nějaký kus šutru, klacku, nebo i když nemáte nic, tak jim naznačit, že jim se vhácíte. Ten pes prostě jako si drží nějakou vzdálenost od vás a snažit se někde ustupovat jako do pozadí spíš, jo. Chodí se mnohem přes pastvinu, kde je pastvinecký pes. To je jako logický, no. A takže jako lidi, někteří mají jako představu, že vlk jako zná různý jako vynálezy, jo, lidský. Takže byly loni takový případy,
kdy někdo pozoroval vlka, který nějako běžel svahem a běžel i k tomu člověku a ten člověk zapal motorovou pilu a snažil se to vlka jako odplašit. Jako vlk neví, co je to motorová pila a jak jako smrtící nástroj to třeba je, jo? Takže nemyslím si, že zrovna třeba takovýhle jako způsoby toho vlka musí odradit, protože vlk je zvyklý na lesní jako stroje, lesní techniku, která to vlastně jako pracuje a nějak jako nevnímá to, že by to bylo úplně třeba jako nebezpečný. Jo? Takže v případě jako blízkého setkání s vlkem si myslím, že může být účinnější to, že nebo psem, že po něm hodíte nějaký kus šutru nebo prostě dřeva nebo kus hlíny, než že bude třeba zapíjen motorovou pilu a čekat, jako, že vlk uteče, jo? Protože fakt jako protože to dělá jako velký kravál, tak nevím, ten vlk jako tohle nemusí vnímat, tak jako to vnímáme my. Takže tak, no, takže no a s těma psama jako nevím, jako to asi já můžu říct tuhle svoji zkušenost jo, s psama v Rumunsku a mít vždycky s sebou hůl a tak dále, ale jinak spíš jako prevence, jako nechodí tam, kde vidíme, kde pastevecký pes je a tam v těch ohradách nebo aspoň u těch chovatelů, kteří mě známe, kteří to třeba si jako pořizovali, tak ti mají vlastně vždycky toho psa relativně dobře zabezpečeno v té ohradě a je tam navíc nějaká cedule, která upozorňuje na výskyt toho psa a u těch třeba Pireneáků navíc si nemyslím, že to jsou psi jako vyloženě jako agresivní, kteří by mohli proti tomu člověku mu působí nějak jako zranění. No. Jsou to přece jenom jako mnohem jednější plemena, než třeba kavkazák nebo tyhle psy. No. Takže tam předtím bych měl třeba jako větší respekt. No, nebo středoazijský pastorecký pes. Děkuji. Další otázka. Existují nějaká nová technická řešení, která napomáhají ochraně šelem? Tím myslím, jakékoliv pokroky od vynálezu fotopasky. Tak ochraně šelem, no, jako to je jako široký pojem, no, ta ochrana šelem prostě v podstatě to jako zahrnuje, no, jako největší jako nebezpečí pro ty šelmy je to vytláctví, no, to, aby společnost jako přijmula a to můžeme použít jako různý jako prostředky. A jo, tak internet je podle mě jako že dobrý sluhavý pán, z jaký pohledu se to vezme, takže dostatek jako informací, dobrá informovanost, dobrá komunikace mezi všema zájmovými skupinama je podle mě jako základ toho té nejlepší ochrany. A pokud myslíte pravděpodobně spíš nějaké jako technické opatření, které by mohly dokázat chránit v terénu, tak jo, telemetrický obojek třeba může dočasně jo, poskytnout ochranu toho zvířeti, že je minimálně dobře sledovaný jeho osud, případně, že bude to zvíře nestřeleno, tak se dá relativně dobře dohledat a zjistit k tomu nějaké jako blížší okolnosti. Jo. Takže jo, ale je extrémně jako náročný odchytit vlků, jejich obojkování i menší náročný, takže nedá se předpokládat, že by významná část té populace byla budoucnu sledována jako obojky. Jo. V té Americe takhle mají prostě všechny smečky třeba sledované v některých národních parcích, ale tomu se tak jako věnuje jako trapeři, jo, x lidí prostě celý den nedělá nic jiného. No. To jako u nás, na tom se nedokážu představit, že by takhle jako masivní jako podpora byla. Takže pak si myslím, že je to spíš jako práce potírání toho pytláctví z hlediska policie, aby skutečně začala používat jako metody, které používá k potírání jiné formy prostě organizovaného zločinu, jo, které zahrnuje pak jako infiltrace do těch komunit, ve kterých to pytláctví probíhá detailní jako sledování těch jako osob, aby bylo možné je usvědčit při té jako pytlácké činnosti, protože bez použití nějakých těchto technik, které policie jako má k dispozici pro sledování jako jiných osob, které jsou jako jinak nebezpečné pro společnost, tak se nedá očekávat, že by došlo k tomu,
odhalení toho pytlácky, protože ty důkazy máme o tom pytlácku, že probíhá, tak to odhalení jako se lhává právě na tom, že policie prostě jako není na to jako připravená a schopná tyhle případy řešit. Děkuji. Další otázka. Je vlk predátorem bobra? To je dobrá otázka. Je. V oblastech, kde ty populace bobrů a vlků se setkávají, tak jako lokálně to může být jako i významná, no? Že ten bobr je třeba sekundární kořist pro kopytníka, je třeba někde druhá nejvýznamnější potrava, nebo i na studii z Polska ukázala, že bobří potrava je hlavně důležitá pro vlčata, jo? Že prostě vlci jako velmi často baví bobry v okolí právě těch jako nor a významná část trusu jako vlčat je právě složená z těch bobrů, jo? Takže je to takový jako pamlsek pro ně. Jo, v Severní Americe jako na to je docela jako dost lidí, kteří se tímhle tématem zabývají a u nás jako je to tak, že zatím ty populace bobrů a vlků se až tak jako nepotkávají, nebo zatím jsou to spíš jako nějaké omezené oblasti, oblasti Šumaví, kde ti vlci a bobři jsou, nebo pak oblasti Českého Švýcarska nebo Šluknovska, ale do budoucna se lze očekávat, že přikryvů obou druhů bude víc a bude třeba možné pozorovat i nějaký jako regulační efekt vlka na to bobra. Děkuji. Další otázka. Jak moc medvědi v rámci Evropy loví větší zvěř? No, jako přiznám, že neznám teďka úplně jako detailně všechny studie, ale ta hlavní složka potravy medvědů je hlavně jako rostlina a pak jsou to třeba kadávery. Takže ten lov prostě není úplně jako typický té větší kořisti. Jo. Můžeme jako spekulovat, čím to je, jestli to není tím, že jo, člověk jako ty zvířata nějakým způsobem jako vytlačil do jako jiných jako biotopů, kde se specializují pak hlavně jako rostlinnou potravu a tak, ale takže nedokážu říct, jak často co vím, tak ty události spíš jsou jako anekdotické, kdy jako medvěd jako uloví nějakou kořist. A za stolik jako případů telemetricky sledovaných medvědů, kde by se ten killer rate dal jako vyhodnotit, zatím není nebo nevím o nich. Takže ta frekvence je relativně jako nízká, ale jako není to vyloučeno jako vlk. Prostě medvěd teda nemá pravdu. Medvěd nemá problém ulovit třeba jako koloucha nebo jako větší kořist. Takže já osobně jsem teda viděl jednou, když jsme byli právě na tom monitoringu medvěda, tak jsme tam pozorovali medvěda na jiné lokalitě, kde jsme tak teda viděli i samce s dvěma samičaty a pak jsme tam jako slyšeli prostě nějaký jako skřek a něco nepodařilo se nám to jako vysvětlit, protože už byla tma, co se tam dělo, ale druhý den tam ta sanda jako na to pastovní vyšla už jenom z jiným samčetem. Jo. Takže jako je možný, že ta samče je třeba relativně jako se jako zákoři sportu nedá bylo tenkrát jako, jako zabité tím individem, jo. Ale takže tak no, moc dat jako na tohle podle mě jako významnosti není. Děkuji. Další otázka. V okolí Malé Fatry a nejenom tam je rozšířený mezi obyvateli v okolí názor, že medvěd hnědý je v této lokalitě přemnožený. Jaká je skutečná situace, respektive celkový a časový vývoj populace? Jak se vůbec zjistí, že je šelma v dané lokalitě přemnožená a je případně k regulaci jejich množství potřebný člověk? Tak to je jako
Dobrá otázka, jak zjistit, že je nějaké zvíře přemnožené. No. Jako, že jo, to zvíře nebo nějaký jako druh je přemnožený v případě, že v podstatě jako nemá dostatek potravy a začalo by tam jako docházet k nějaké třeba zvýšení jako mortalitě v důsledku nějak třeba jako nemocí nebo nedostatku toho potravy. Těžko říct, jo. Takže na té malé patře my víme, že tam třeba monitoringu se zjistilo několik desítek jako zvířat, jo, od, já nevím, jo, 30 do 50, 60, jo, bylo to vždycky, ale omezeno jenom na oblasti, kde, jako bez lese, kde se ty zvířata měly pozorovat. Jako přemnožený, jako může být taky charakterizovaný množství konfliktů, které tam vznikají. A množství konfliktů je relativně jako zanedbatelný, který medvěd na té patře způsobuje, když chovatelům hospodářských zvířat nebo jiným chovatelům, jo, některých letech je víc škod, některých nejsou skoro žádné. Takže to je jako těžký jako určit, jo, přemnožení toho zvířete. V případě medvěda neplatí to, že by to byl vyložený jako silně teritoriální druh jako u těch vlků, jo. Těch vlků prostě můžeme říct jako celkem zodpovědně, že pojem jako přemnožení je úplně jako mimo, protože ten druh zkrátka se nemůže přemnožit, prostě vnitřní teritoriální a velikost toho teritoria je třeba ovlivněný jako dostupností množství potravy, ale nemůže tam být nikdy, kdyby prostě, jo, vlk se začal specializovat na hospodářská zvířata, tak tam nikdy těch vlků jako nebude prostě jako 100 v jedné jako lokality, jo. To není jako přemnožení, který známe jako u jiných druhů, u hlodavců a podobně. Takže nevím, jestli jako dokážu odpovědět, nemám jako úplně jako teďka poslední data z té malé fatry, jo. To by jako Michal Kaleš z Národního parku mohl říct asi jako detailněji, jo, ale ty data, které tam byly po mnoho let tak nasvědčovaly tomu, jako, že by ten druh měl být jako přemnožený, protože to je právě otázka, jak to přemnožení jako definujeme. No. A ta uživnost toho biotopu na té malé patře je jako extrémně jako vysoká, jo, porovnání s skydama nebo s javorníkama, množství jako potravy, borůvek a tak dále. Pak jsou tam ty bukové lesy, myslím jako bukvic, takže ta úživnost je velká, pak je tam hlavně jako množství ukrytů právě v těch různých jako jeskyních, v tom vápenci a podobně. Takže myslím si, že ta populace je limitovaná spíš jako dostupností jako té potravy a pak je to potrava, kterou ty medvědi dneska mají dispozici nejenom jako uvnitř toho národního parku, ale do velké míry prostě mimo biotopy třeba na kukuřičném poli. Tam v podstatě většina medvědů nemůžu říct, že většina, ale to jako skutečně významná část populace malé fatry v období, kdy zraje kukuřice, tak se přinesí do kukuřičných polí, kde mali strach klidu, nikdo tam jako nechodí a má tam v podstatě neomezený zbylý potravy. Takže tam jako se může jako znát, ta populace je jako přemnožená, ale dokud prostě té potravy má jako dostatek a nespůsobuje nějak jako fatální konflikty, ani na té malé patře konflikty nejsou, tak bych to jako nenazýval jako přemnožení, protože my neznáme nějak jako referenční stav, jo, populace, kolik by měla mít. Jo. Prostě rozhodně ta populační hustota pomocí jako odhadu třeba té genetiky jako není vyšší než jako v jiných oblastech toho areálu rozšíření v Rumunsku nebo třeba ve Slovensku. Nejvyšší je v Slovensku, kde jako medvědy úplně měly jako přikrmují na ujeništích. Jo. Tam je to skutečně jako extrém a tam bychom mohli mluvit o tom, že ta početnost medvědů je vyšší, než je ta nosná podstata toho prostředí, protože tam se fakt jako přikrmují hodně. Ale jako na té malé fatře, na tom Slovensku, do přikrmování není tak jako intenzivní a
to množství té potravy mimo ten přirozený biotop, pokud to nazveme, třeba na těch kukuřičných polích je jenom po určitou část sezóny, takže není to jako, lidi se tam jízdem jako vykrmí, tohle jo, prostě dají to jako v tom šanci jako k přežití a tak dále, ale pak jako všichni ti medvědi jako odchází se zimovat prostě na tu faktoru, no. Takže tam bude pravděpodobně spíš limitující třeba množství hodných ukrytů pro to zimování, ale těžko říct, no, jako bohužel ten jako máme jako dost málo dat, aby jsme to mohli jako úplně zodpovědně říct, jo. Tam na Slovensku neprobíhá žádný jako intenzivní monitoring, na té malé faktoře je to ještě relativně dobré, protože se tomu věnuje pár lidí celkem jako intenzivně, ale jako spíš ve volném čase, ale v řadě další vlastní Slovenska v podstatě vůbec. Ne? Takže to, co my máme, tak jsou jenom jako nějaké odhady prostě populace pomocí jako myslivých statistik a teďka v posledních letech pomocí genetiky. Ale pořád je to zatíženo tím pomocí odhady genetiky, že zběr třeba těch daných rovnoměrný v celém tom území. Takže tak, no. Tak jo, to byla poslední otázka zatím, ale vzhledem k tomu, že už jsme tady téměř 2 hodiny, tak si myslím, že už bychom klidně i mohli skončit. Takže já vám moc děkuji za zajímavou přednášku a za přínosnou diskuzi. Tak já taky děkuji za pozvání a za tu účast, když nevím, kolik lidí se zúčastnilo, i každopádně za ty dotazy. Ve chvíli největšího zájmu to bylo něco kolem 50. Jo, jo, jo. Takže díky za to a i za ty dotazy a když tak kdo bude mít zájem, tak více informací třeba na našem webu shelby.cz nebo na e-mailu, který tam najdete. Dobře, děkuji. A těším se případně, že se uvidíme možná ještě na nějaké další přednášce, jenom doufám, že už s lidmi v sále. Super, tak jo, díky za pozvání a přeji pěkný zbytek večera. Díky, mějte se, vám taky. Naschle. Naschle.